Novou technikou se při společném cvičení pochlubili dobrovolní hasiči z Uherského Brodu i ze slovenského Šamorína. Veřejnosti předvedli, že do hodiny dokáží roztáhnout a napustit vodou 100 metrů bariér a uvést do provozu 5 čerpadel. Simulovaný zásah na řece Olšavě navodil situaci, která skutečně nastala před 3 lety. V roce 2010 tady byly povodně, kde byla ohrožena rozvodna tady, která vlastně zásobuje elektřinou nejenom Brod, ale i okolní vesnice. V témže roce, kdy voda ohrožovala okolí řeky, začal i společný projekt dobrovolných hasičů z Brodu a Šamorína. Byli to slovenští kolegové sloužící na vodním díle Gabčíkovo, kteří spolupráci iniciovali. Nám chýbali finanční prostředky na nákup motorového člna, tak jsme se rozhodli hledat nějaké možnosti ohledom cez Evropskou unii. Možnosti zakúpenia motorového člna, tak my sme začali hľadať možnosti buď s Maďarskom alebo s Českou republikou. Vtedy nás napadlo, že u nás boli hasiči z Uherského Brodu, tak sme ich oslovili. Slovenští hasiči získali výpočetní techniku a člun, ktorým budou zasahovať na Dunaji širokém v jejich rajonu až 3 kilometry. Stál 26 500 eur a pojme 12 lidí. Nehody lodí jsou totiž na vodním díle Gabčíkovo stále častější. Na české straně byla hodnota projektu 850 000 korun. Kromě 8 bariér, 5 elektročerpadel a elektrocentrály posloužily peníze také na zafinancování společných setkání. Ta budou pokračovat, i když projekt pomalu končí. Určitě to není projekt na papíry, ale je to skutočný projekt. Našli jsme tu přátelů, kolegů, kterými si vyměňujeme zkušenosti. Takže já si myslím, že to probíhá velmi dobře a nebude to trvat len rok, dva roky, ale já si myslím, že toto přátelství alebo tento družovný styk bude trvat víc rokov. Po ukázce zásahu při povodních v Uherském Brodě bude poslední oficiální částí projektu společné cvičení při simulované havárii lodi na Gabčíkovu. Oba sbory dobrovolných hasičů se ho zúčastní 15. a 16. června.